150 spinů a doufám, že padne. Doufám, že prostě padne, kámo. Strašně bych se smál, kdyby padnul bizon, hunter, orel nebo bonus, ale vlk by nepadnul. To by jako byla prdelno. Já to vidím, ale když to kliknu, tak nic nevidím, tak na další all in. Tak to nevím, kde je problém. Takže vy ostatní, měli jste to normálně jako bez problému? Viděli jste ji tam, tu predikci, šlo vsadit všechno, nebo ne? Ale tady si myslím, že by to asi můj problém úplně neměl být. Pokud ji nevidíte. Na říši nevidím, tak ona pak zmizne, no. Ona pak zmizne po tom časovém limitu, když vyprší. To bude moje retardace nějaká. Možná ano. Tak přeju štěstíčko, ať to nasype, díky moc. Ale když se rozkliknu jakoby tam, kde jsou vědnostní body, tak tam pak je. Jo, ona pak na chvilku zmizí a objeví se zase, až ji vyhodnotím. NK Milan, win, Barca 6 střel, Feyenoord, Atletico, oba gól a Manchester City, Haaland, gól, klasika. Doporučuji, pokud chcete prohrát se mnou. Já jsem jakoby dal víc zápasů, ale malý kurzino. Moc jsem neriskoval. Mám tam asi celkově nějaký kurz 3,50 nebo 4, myslím. Za 3 killchat a výhra asi 1200. Takže jen tak do pohody prostě. Dneska PSG musí, tam hlavně musí být hodně gólů. U mě. Za 199 možná výhra 2300, což si určitě risknu, ok, tak good luck. Já tam měl celou dobu jen první hlasování. Tak to nevím. Další multipla, že padnou sedmičky. OK. OK. Beru klidně. Nemám s tím problém. Čet, taková kontrolní otázka. Kolik máte vědnostních bodů momentálně? V tuto chvíli. Prosím pěkně. Prozradíte mi to? Rád bych znal, jak jste na tom. 48k, Myšina, tak to je podle mě rekordman. To chybí dvoječka, máš tam 50 spinů, ty vole. 14, 2,5, už jen 500, měl jsem 4,5. 12 000, 2, 4, 20k, pěkný. 50, 9, 6, 1500. OK. No, tady k tomu vlkovi moc nechybělo. 8 000 něco, dobře, ne, nebudu brát spiny ještě, dobře. Nula všechno v predikci, tak snad to klapne. Hezký. Tibros 35k, krása. Jinak taky zdravím. Ahoj, ahoj. No a do 5 spinů padne vlk, dámy a pánové, takže je mi líto, ale prostě už se tam blíží. Hele. A do 2 spinů. Jedna. A je tam. Tady takhle nahoře padne. Dva vedle sebe. No nic. Ale on sadil na nepodvodník. To je pravda. Ajajaj, jakoby hodně lidí sadilo na ne, jak tak koukám. Hej, ale ten vlk se tam jako tak trošku motá, mi přijde. Doufám, že prohraje. Bizon? Ne. Kolik vlastně dává vlk? 8x, myslím, pokud jsou dva vedle sebe. Tam hlavně ho potřebuješ chytit s ohýnkem, no. Nekon jakoby sám o sobě zas tak dobrý není. A krásných 70 diváků, dámy a pánové. Děkuji, že jste tady, díky, že koukáte. Moc si toho vážím. Dneska nás ještě samozřejmě čekají soutěže o free spiny, plus tady máme teda predikce o vědnostní body, za které si taky následně můžete nějaké ty volné zatočení směnit, no pořídit. Na ano vsadilo 19 lidí a na ne 12. OK. No, ty zmrde. Ach jo. Kdyby padl ten bonus, tak by mi ani nevadilo, že by nepadl vlk. Reálně. Jinak zatím dneska žádná sláva.
Žádná sláva. Točíme takovou hodinku, si myslím, a během ní nám nepadla ani jedna pořádná velká výhra. Což je hodně smutný. Dobrý. Tohle je vlastně menší gamble z body, ano, je to tak. To už tady někdo napsal, že to je jakoby hazard v hazardu. Tím pádem negamblem jenom já, ale vy můžete takhle i trošku se mnou, že jo? Takže pro věrnostní body platí to stejné jak pro peníze. Gamblujte s nima rozvážně a s mírou, abyste neprohrali úplně všechny a pak tady neměli vůbec nic a nebyli jste smutný. No, no, kámo, proč devítky a desítky? Když tam máme dva ohně, to mohli využít úplně nějak jinak. Velká škoda. Ale, Maxwin! Dámy a pánové, můj první Maxwin v životě. Můj první Maxwin na skurveném Hunterovi v životě. Kámo, a ještě jakoby screen padnul, který jsem nikdy neviděl. Fakt nikdy. Dáme 50 spinů ještě. 150. To pochybuju. Hej, co se děje? Co se děje? Tleskám, kámo, Hunterovi. Poklona. 55, dobře, tak necháme těch 50. No krása, tak jsme v plusu, ty vole. Yes sir. Tak tohle bylo krásný, tohle bylo A pořád, hej, my nepřestáváme, skoro 5K, tam ještě budeme. Ale to znamená vlastně, ty vole, 10 spinů po 50 koruně. Teď ještě toho velká a dobrý, přesně tak. Tak. A já jsem to říkal, ne, že by byla prdel, kdyby padnul Bizon, který padnul, Orel taky padnul, Hunter teda nepadnul, bonus taky ne, ale ty ostatní prémiový symboly, tak ty už jsme ulovili, ale vlk stále chybí. Teď mám větší radost než z toho vlka, to jsem rád. Jdou chalupy, ty nám ještě chybí, no. Já mám mega screen, ty vole. Já jsem se toho reálně ani nevšiml, já jsem tam viděl ty bizony. Toho ostatního jsem si nevšimnul. A najednou prostě 2000 tam, ty vole, práskly. Vlk nepřijde, ty máš Maxwin, oba spokojení, přesně tak. Zase jsem přišel na sížičky zapade. To ještě je čas na tohle. Kde vám přeju toho vlka, fakt vám ho přeju, jakoby. Strašně moc. No, ale no tak, ty vole, znovu aby zóni mohli padnout. No tak. Páni, dejte mi napít. Dejte napít vlkovi. Ať dojde. No, mám radost. Mám, prosím vás. No nic, tady se vyplatí být nevěřící Tomáško. Asi jo, no. Asi vyplatí. Jako u většiny predikcí se dle mého vyplatí vsázet na to, že ta daná věc nepadne. To si budeme. Protože, jak mě jistě znáte, tak úplně nemám jako štěstí, což teďka bych jako neměl říkat, ale jako většinou jo. Ale Hunter zase dělá totální jako magořiny a jsme kolik? No, dvojku v plusu minimálně. Já mám právo sedět, přesně tak. Nepřej bože, já chci bodíky, ale já chci výhru, chápeš? Já chci peníze tady nějaký. Ať máme ještě takovou polštář prostě našetřenej. Zálohu takzvaně. 9 spinů, teda 9, 5 spinů, dámy a pánové. Padne vlk nebo ne? Toť otázka. No, co to zase? Co to zase je, ty blázne? Co to zase je? Uklidni se. Ale vlk se nepropojil. No, vlk se nepropojil. Poslední spin. Vlk. A dáme ještě 2. Si do toho počítaj. Tyhle ty 2 spiny. Tak bohužel, dámy a pánové, máte smůlu a máme tady 5000.